Dobrý den, tímto vás chci přivítat na zastupitelstvu v zářijovém roku 2021. Než vůbec začneme zastupitelstvo, tak nás navštívil pan hejtman, tak já si myslím, že bychom měli dát vůbec první slovo, než vůbec začneme zastupitelstvo. Takže pan hejtman, můžete. Dobré odpoledne, dámy a pánové, pane starosto, paní místostarostko, paní zastupitelky, páni zastupitele. Já jsem se rozhodl, že vás navštívím, si nehodlám s panem starostou dopisovat na Facebooku, myslím, že to obecně nikam nevede. Rád bych si nějak tady vzájemně vyjasnil věci kolem obchvatu města Mimoň. Nevím, jestli to je obecně v Mimoni známo, předpokládám, že většině zastupitelů ano, ale Rada Libereckého kraje na jaře roku 2017 schválila usnesení, ve kterém se Liberecký kraj zavázal k tomu, že pokud město Mimoň vykoupí potřebné pozemky a vyprojektuje obchvat Mimoně ve stupni dokumentaci pro územní rozhodnutí, tak si potom Liberecký kraj převezme tento projekt, vyprojektuje další potřebné stupně, zajistí jeho financování a obchvat postaví. Postupovali jsme v mnoha podobných případech úplně stejně. Já jsem naposledy možná kousek od vás v Zákupech první etapu obchvatu Zákup. Vím, že Zákupy projektují nebo připravují i tu druhou etapu. A samozřejmě tady chci říct nahlas, abyste to všichni slyšeli, že pokud město Mimoň dospěje ve své nějaké vnitřní diskuzi k tomu, zdali obchvat chce, potřebuje, tak my jsme jako Liberecký kraj připraveni těm závazkům, které jsme v minulosti udělali, samozřejmě dostat. Rozumím tomu, že ta situace je složitá. Zjistil jsem, že výkupní cena za pozemky, kterou jeden z těch majitelů přes jehož pozemky má obchvat vést, je poměrně vysoká. Myslím, že to je 50 milionů korun, jestli si to dobře pamatuju. Tady asi možná je otázka nějaké diskuze nad tím, zdali nepoužít institut vyvlastnění, který mimochodem v sousedních Zákupech také použili s jednou majitelkou, která se domluvit nechtěla. Jsem tu především proto, protože si myslím, že žádný obchvat se na Facebooku nepostaví. Chápu, že v předvolební atmosféře je vždycky jako potřeba dělat ramena, ale nehodlám tady na tu taktiku přistoupit. I proto jsem přijel na jednání zastupitelstva, tak aby pokud ke mně budou nějaké dotazy v tomto směru, tak abych na ně odpověděl, protože věci, které pan starosta Král v tom svém veselém facebookovém příspěvku zmínil, tak byly všechny schváleny zastupitelstvem. Předpokládám, že i v Mimoni funguje zastupitelská demokracie a že o většině věcí rozhoduje zastupitelstvo ve sboru hlasováním, tak i ty věci, které jsou tam zmíněny, jako je třeba vznik vnitřního dopravce pro autobusovou dopravu na Českolipsku, byly schváleny krajskými zastupiteli, a to už v minulém volebním období, stejně tak jako výstavba potřebné infrastruktury v okolí budovy krajského úřadu, teď mluvím o parkovacím domu, dokonce si myslím, že pro parkovací dům hlasovali i zastupitelé za ANO, ale to sem úplně nepatří. Tak ode mě prosím, abyste to slyšeli všichni, Liberecký kraj je připraven dostat té dohodě z roku 2017, pokud má vzniknout nějaká nová dohoda, tak jsme samozřejmě připraveni o té dohodě jednat. Děkuju za slovo. A jestli ještě můžu, pane hejtmane, nikam neodcházíte. Já jsem tu dohodu viděl, ta dohoda je sepsaná na kusu papíru, kde je to napsané ručně. Dneska jsem to zrovna řešil, protože jsme chtěli vyzvat akorát Liberecký kraj, aby prostě koupil těch zbylých 10% pozemků, protože když to tak vemu, tak obchvat města Mimoně je od Bohatic až po Červený vrch plus minus, tam někde to má vycházet, tak v podstatě my máme ty pozemky už sehnaný, co jsou na začátku, pak máme dohodu s paní Bretou na části pozemků, že jí místo toho dáme ornou půdu, pak tam máme další část pozemků, kdy to je pozemkový fond, ten jsme teda zařizovali, kdy nám bylo řečeno, se divili, proč to dělá město Mimoň, že to většinou dělají kraje, nebo spíš RSD, ani kraje ne, ale RSD říkali. Potom následně od Borečku všechny pozemky vlastní Liberecký kraj a Ralsko, jestli se nepletu tam, anebo jsou ve státním českých lesích nebo vojenských lesích teďka, jak je přepis, takže tam jsou tyhle ty pozemky, takže jinak vyvlastnění institut zde u těch Egypťanů asi nepadne, protože tam je cena za metr pozemku je asi 120 korun za metr čtvereční, akorát, že to je hrozně velký úsek, když se jim to dělí na půl,
a v podstatě, co by dělali s půlkou pozemku, takže tam se to musí vykoupit podle mě opravdu celý. Jinak vás musím upozornit, já nejsem za ANO, já jsem nezávislý. Jestli jste tam měli nějaký dům, který si myslím, že to je zbytečná práce, jakoby, to je politický jakoby jaše rozhodnutí, ale já si myslím, že to je zbytečný tohleto tam. Nebo za ty peníze ten, si myslím, že by bylo levnější tohleto. Jinak ta dohoda, která vznikla, byla bez souhlasu zastupitelstva. To vás upozorňuji dopředu tady. Zastupitelstvo o ní nevědělo. Byla to nějaká dohoda vaše, nějakých ještě úředníků, a nebo říkat jenom vaše, byl jste tam, vymyslím, asi dalších 9 nějakých členů, plus starosta Mimoně a starosta Ralska, který tu dohodu sepsali na nějaký schůzce, a na základě této schůzky se pak, vy jste udělali jako rada usnesení, takže zde byl úplně odejito zastupitelstvo, vůbec nikdo o tomhle tom nebavil se, že se zavazuje zastup. V podstatě to je nezávazný, to, co se zavázalo bývalé vedení města. Takže proto si myslím, že to vůbec nemá důraz, jinak pokud se projektuje ŘSD, pokud projektuje silnice, tak silnice se projektují v ŘSD tak, že nejdřív se udělá projekt, celý se to vyprojektuje a pak se jde a vykupují se pozemky nebo se vyvlastňují. Takový je postup u ŘSD. Pokud se budeme bavit o zákupech, tak dobrý, že tam máte obchvat zákup. Zákupský obchvat stál 40 milionů, kdy silnice tam byla z 90%, asi 10% se vykoupilo nebo nějak. Akorát se rozšířila asi o 2 metry do šířky. Možná jste si měli udělat průjezd dopravy přes zákupy, abyste viděli, kolik tam projede těch nákladňáků a osobních vozidel, pak byste zjistili, že ten obchvat je úplně zbytečný, protože tam teďka projedou, když tam jedete, tak 2 vozidla. Samozřejmě, že to je proto IAC, asi, že ty nákladňáky tam jedou, dobrý, projede 50 nákladňáků denně asi zákupama. Víc jich z té strany podle mě nepřijede. Můj osobní názor, že tam to bylo zbytečný, ale tam to lze udělat. Tak vám to řeknu, kdyby to bylo 50 milionů, tak si to město mimo může udělat samo, jako nepotřebuje k tomu v podstatě Liberecký kraj. Ale já si dokážu představit, že se bývalé vedení města zavázalo tomu v něčem, úplně bez souhlasu zastupitelstva, že to vykoupíme, že tam ještě to převedeme všechno k územnímu rozhodnutí pomalu a k projektu. Helejte se, teď opravdu jakoby to město mimo na to nemá logisticky na takhle velkou stavbu, musela by se dohodnout s Ralskem, Ralsko na to už vůbec nemá na takhle velkou logistickou stavbu a mělo by to být podle mě řízený v tom stylu, v tom směru, v tom stylu, jakoby, jak to dělá ŘSD. To je můj osobní názor, možná se v tom rozhodneme, ale jako opravdu se dokážu představit, že ŘSD chodí, ptá se vesnic, jestli jim vyprojektuje projekt, seženou pozemky, jde to u velkých měst, že jim v tom pomůže třeba Kolín, to, ale my jako fakt nejsme tak velký město, aby jsme to mohli udělat. 50 milionů je půlka našeho daňového rozpočtu, když to tak vemu, nebo jakoby příjmu daňových, takže si dokážu představit, že na to dáme 50 milionů, když se bere většinou projekt, je 300, řekněme, že tady je projekt za, jenom ta naše část, 380 milionů, myslím, že bez DPH, no tak z DPH řekněme 450, tak z toho máme kolik? 5%, většinou si berou ty projektové společnosti, takže to je 20-30 milionů k tomu, takže já si nedokážu představit, že uděláme projekt na tunel pod železnicí. Prostě na to město mimo nemá logisticky, nemá na to lidi, nemá na to infrastrukturu a myslím si, že tohle to by mělo prostě platit už tu část, protože nám zbývá opravdu, řekněme si, 1/10 z celého území, už by to mělo převzít kraj v této věci a dělat to kraj. Já jsem rád, že jsem sem přišel. Opravdu. Že jsem si o tom, že jsem mohl vás říct názor na tohleto. Ale to jsme si mohli taky sednout, ale to je v pohodě. Já jsem rád, protože mám politiku rád v některých věcech. Sám jste řekl, že něco se je politického, něco ne. Ale myslím si, že v tomhle věci už by to mělo převzít opravdu kraj, protože město Mimoň už jako opravdu na tohle to nemá. Opravdu jsem sehnal poslední pozemek, myslím, tady se schvaluje, nebo už byl schválen, já teďka už nevím, to je hrozně moc pozemků. To byl poslední pozemek silnice někam k Brenný, jakoby navazuje to na zákupský katastr. Máme začátek, opravdu máme to až po tu hranici dostihové dráhy. A zbývali nám jenom ty Egypťani, už nám nic jiného nezbývá. A dostal jsem se do stádia, kdy už opravdu nevím jak, protože pozemkový fond, to se vám navrhl, naše řešení se vám navrhl na dopravním výboru, kdy bychom mohli udělat směnu pro ty zemědělce. Rada kraje to zamezila s tím, že to je bezpředmětný teďka. Já si myslím, že ten zákon nebo ta změna toho zákona, kdybyste ji iniciovali, tak by se podařilo i pro kraj, kdyby chtěli někde jinde, ostatní vesnice, ostatní města, kdekoliv jinde to mohli využít. Dobrý, nešli jste do toho, a máte pravdu, možná, že teďka jsou volby, že to je zbytečný, to možná máte pravdu, ale myslím si, že této věci by to bylo jakoby o hodně
lepší a mohli jsme prostě nabídnout někomu část pozemků na směnu, protože my se ke směně pozemků pozemkového fondu ani nedostaneme. Protože oni po nás chtějí teda ornou půdu, my ji nemáme. Takže ji chceme koupit nebo směnit. Teďka projednávám ještě směnu pozemků, stejně jako projednávám směnu pozemků, aby jsme se dostali od těch Egypťanů, oni chtějí peníze, oni nechtějí nic jiného. A když se budeme bavit o té směně, tak my dáme za pozemky. Oni nám dají 10 hektarů, nebo my jim dáme, oni nám dají 10 hektarů, my jim dáme 13 hektarů. A ještě zaplatíme místo 9 korun, který oni zaplatí nám, tak my zaplatíme 30. Prostě je to taková lichva u toho pozemkového fondu. Já nevím, jestli to víte, jestli se k vám to dostalo, že je to taková lichva malá. Takže prostě tady zbývá opravdu jedna desetina a na této podstatě stojí. Já si myslím, že takhle, Liberecký kraj má hodně peněz. To jsem označil v tom facebookovém, to bylo, aby se jakoby vedení kraje chytlo za nos, že prostě, když může dát třeba 60 milionů za ty autobusy, já neříkám, že to bylo špatné rozhodnutí, dobrý rozhodnutí, bylo to nějaké rozhodnutí, ale jenom právní služby tam stály bajvoko 60 milionů, jestli si to pamatuju, já mám někde ty papíry tady, myslím, že i s analýzama, se vším, se to dostalo k 60 milionů nebo 50. Pane starosto, já bejt váma, tak nemluvím o věcech, o kterých nic nevím. Já myslím, že jsem ty papíry dostal. Já jsem dostal ty papíry a vím, že i ta společnost dokonce byla, dostala pokutu za to, že sfalšovala nějaký audit. Ale to je jedno. Dokonce na to nějaký rozhodnutí jsem se našel na internetu. Takže jakoby v téhletý věci, ale nebudeme se bavit o tom. Bavíme se o tom, že 50 milionů pro Liberecký kraj není tolik. To musíte uznat sám. Není tolik pro Liberecký 50 milionů. Tak vy jste krajský zastupitel, s dovolením vám nemluvím do toho, jak je na tom město Mimoň. Ale jste občan Libereckého kraje. To jste v každém případě. Já bych si nikdy nedovolil hodnotit to, co potřebuje město Mimoň, tak jak vy hodnotíte to, co potřebují nebo nepotřebují zákupy, ale rád to v zákupech předám váš názor. Klidně předejte. Váš názor na obchvat, to myslím, že budou určitě rádi, že jim hodnotíte jako jejich dopravní situaci. Já bych fakt se s dovolením opravdu chtěl vrátit k tomu tématu a tady tu hru s odváděním pozornosti někam jinam umím hrát taky, jestli chceme, můžeme si tady vyprávět ještě 3 hodiny, ale nechci zdržovat vaše zastupitelstvo, chápu, že máte nějaký program, není úplně krátký. Znovu opakuji, že tady kraj drží dohodu z roku 2017, to jestli ji projednalo nebo neprojednalo zastupitelstvo města Mimoně, se omlouvám, jako není můj šálek čaje, to je, pane starosto, váš šálek čaje, vy jste tady starosta, vy musíte navrhnout nějaký další postup. Já myslím, že odkupovat od Egypťanů všechny ty pozemky, které pro žádnou stavbu silnice není potřeba, jako nedává žádný smysl. Znova říkám, že pokud ten obchvat město Mimoň potřebuje a chce, tak my jsme připraveni postupovat stejně jako ve všech ostatních případech. Nejsme bohužel ředitelství a silnic a dálnic, které má neomezený rozpočet. Máme na silnice rozpočet omezený, budeme se muset věnovat jiným projektům, než jsou obchvaty, které nejsou připraveny. To je taková je realita. Ten rozpočet na krajské silnice je konečný. A nebýt toho, že každý rok vždycky zoufale vyjednáme nějakou pomoc od státu ze SFDI, tak bychom nebyli schopni opravovat ani ty úseky, které teď opravujeme. Takže přijel jsem zopakovat nabídku k jednání, k tomu, že my chceme stále vycházet z té původní dohody. Já projekt Mimoni i na základě zkušeností z minulosti, kdy tady nepanovala obecná shoda nad tím, který, že ten obchvat se má stavět, projektovat jako kraj nechci. Pokud máte nějaký jiný návrh k jednání, tak vás poprosím, abyste nám ho doručili ideálně projednaný v zastupitelstvu, aby potom někdo neřekl, že zastupitelstvo ten návrh neprojednalo. Rozumím tomu, že to je složitý, chápu, že za takhle velkou investici, že by jim mělo projednávat zastupitelstvo, že asi bez toho to potom nedává dohromady smysl. To je celý smysl mé návštěvy a rozebírat se to, kdo se schovává za nějakou nezávislost a za někoho jiného sedí třeba v dopravním výboru, to sem podle mě opravdu nepatří. Děkuju vám, pane starosto, za slovo. No já vám děkuju taky, pane hejtmane, že jste přišel. Tak. O tom nemůžeme víc debatu, pan hejtman to tady ukončil. Pane Kajzer, a jestli chcete něco, tak to můžete říct v diskuzním fóru, až bude zastupitelstvo. No ne, nebo vy chcete něco říct k té vaší dohodě, co jste si napsali tam ručně? Ne, takhle, jako to, co jste viděl vy, to byla prakticky, to byl zápis z jednání na Libereckém kraji, ale to organizoval odbor územního plánování v České Lípě a tam byl zúčastněný teda kromě náš 4 ještě pan inženýr Tadlík tam byl a to se připravovalo prakticky, jak se bude postupovat už přímo, co se týká té dohody. Já teď přesně nedokážu odhadnout a myslím si, že bychom ani nebyli schopni
jednat bez potvrzení zastupitelstva, že by ten záměr neprošel jako zastupitelstvem, jako naším zastupitelstvem. My jsme jenom čekali, kdy kraj zařadí tuto záležitost potom do Zůrky, což bylo to nejpodstatnější, protože to je ten závazek, který ten kraj opravdu potom nese dál. A to, co jste viděl, ten papír, ten dokonce mám taky někde, vím, že tam byl pan Petr a byli tam úředníci z odboru životního prostředí a tak dále. To byl opravdu ručně napsaný papír, který psala ta dáma, která to organizovala z toho územního plánování z České Lípy. Takže to je jediné, co k tomu můžu říct, ale myslím si, že by se to nechala dohledat, ta záležitost, že se projednávali jak v radě, jak na zastupitelstvu města Mimoně. Já jsem to dohledával. Zastupitelstvu není nic, všechno jenom na tom zápisu, který jste si udělali sami na nějaký schůzce. Není to vůbec závazný pro zastupitelstvo, není to závazný pro nikoho. Slíbili jste tam něco, na co prostě město nemá. To si musíme říct na rovinu. Nemáme na to 50 milionů, nemáme na to ani 30 milionů, to je 80 milionů bajvoko se vším všude. Ještě musíme udělat infrastrukturu pro v podstatě cizí subjekt, kdy to musíme celý vybudovat pro ten Liberecký, nebo tak ne vybudovat, oni to pak vybudujou, ale tu přípravu pro ten Liberecký kraj musíme udělat celou sami. Jako, a to je pozor, to je jenom z Bohatic do DOX. Z DOX, jako z té silnice na DOXy z 270 na 268, to má udělat Ralsko. Takže tak velkou, jakoby, já se nedokážu představit, že to někdo udělá, protože teď si vemte, že to má dělat to Ralsko, ten zbytek. Ralsko na to už vůbec nemá, to je obec o 2000 obyvatel. A vedeme tu, infrastruktura se povede k libereckému letišti, jako nějaký k tomu letišti. Takže okolo toho letiště. Takže logisticky, finančně si nedokážu představit, že to město Mimoň bude dělat. Ale jinak budete mít na příštím zastupitelstvu bod, který se připravuje. To bude výzva pro liberecké zastupitelstvo, aby ukázalo teda, jestli chce dodržet svoje sliby nebo ne. Nyní teda pan Ráček, teda ještě si chce tomu něco říct. No, já bych na začátek chtěl pana hejtmana pozdravit a jenom tak připomenu, co všichni víme, že město Mimoň velmi nutně potřebuje vyřešit silniční dopravu ve městě v průtahových komunikacích, a to nějakým skutečně rozumným způsobem a nikoliv vnitřním průchvatem, který občané v referendu, jak všichni taky víme, odmítlo. Proto bych byl velmi za to, kdyby obě zúčastněné strany tady na tom jednání našem dnešním se oprostili od emocí a jednali věcně k tomu, abych já, kterému bude za chvílečku 70, se třeba ještě aspoň prvního výkopu toho obchvatu dožil. Takže tady bych chtěl apelovat na pana hejtmana nebo na krajské zastupitele, jestli by přeci jenom taky nezvážili nějakou trošku masivnější podporu městu Mimoně v tady té záležitosti, protože třeba ten první obchvat, který připravoval Státní fond dopravní infrastruktury zhruba před 20 lety, tak byl ze strany toho fondu podpořen tak, že byl ten obchvat dopracován až do fáze toho projektu pro územní rozhodnutí a byl teda fond připraven i vykoupit ty příslušné pozemky. Bohužel, můžu říct, teda z hlediska toho obchvatu vznikly kraje a tady tato celá záležitost skončila k neštěstí nás Mimoňáku. Takže znova prosím o věcnost, tak aby jako ta činnost k zřízení obchvatu co možná nejrychleji pokračovala k zdárnému řešení. Děkuji. Děkuji panu Ráčkovi, nyní bychom teda už přešli asi k projednávání zastupitelstva.